Dříve nemyslitelná cena, dnes už stěží za takovou cenu najdete. Česká tradice, která se začíná stávat luxusem. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V dnešním díle opět vyrazíme za plzeňským pivem. Tentokrát to ale nebude za nejlepší Plzní v Praze, ale za tou nejlevnější Plzní v Praze. Půl litr v těch nejvyhledávanějších podnicích dnes běžně stojí kolem 60 korun a pravděpodobně bude ještě hůře. Plzeňský Prazdroj neustále pivo zdražuje. Podle některých restauratérů může stát čepovaná plznička příští rok kolem 70 korun a tak se může stát, že vám při placení pivo pořádně zhořkne. Naštěstí však ještě pořád existují podniky, které čepují skvělou Plzeň, mají příjemnou atmosféru a zároveň ji zde najdete nejlevněji, co to jen jde. A protože tyto místa známe, vybrali jsme pro vás ty nejlepší z nich, kde mají čepovanou Plzeň kolem 50 korun. Jako první vedou naše kroky do nejdražší vilové čtvrti v Praze, Ořechovky. Tady uprostřed milionářských vil se skrývá kus staré hospodské historie. Stará Ořechovka je místo, kam se chodí hlavně na pivo, ale k jídlu si můžete dát klasiku buď otopence nebo hermelín. Čas se tu celkově tak trošku zastavil, takže nečekejte, že byste tu mohli platit kartou, akorát byste místní rozesmáli. To ale vůbec nevadí, protože atmosféra je právě to, za čím se vyplatí sem vyrazit. A jako bonus, Plzeň si tu můžete dát za krásných 54 korun. Za dalším podnikem jsme se přesunuli na Břevnov. Hostinec Drnopol najdete hned vedle stejnojmenné tramvajové zastávky. A to se může hodit, trefíte i když přeberete. Kromě skvělého piva za 51 kaček vás potěší i fakt, že zde skvěle vaří. Obzvláště si přijdou na své milovníci velkých porcí. Zkrátka vyladěný podnik, jak má být. Souhlasíte? Další sympatický podnik nás čeká uprostřed Košíř. Restaurace Ladronka je hned pod stejnojmenným parkem a tak pivko můžete spojit rovnou i s venčení pejska. V této hospodě jsou totiž naši čtyřnozí mazlíčci vítáni. Hned jak vstoupíte dovnitř, víte, že toto místo si na nic nehraje. Za to se můžete spolehnout na to, že vždy dostanete skvěle ošetřenou Plzeň a k tomu si ještě můžete dát nějakou cenově dostupnou hotovku nebo chuťovku. Na zdraví! Jo, a jinak tuhle skvělou Plzeň si tu můžete vychutnat za 48 korun. Protože máme Prahu skutečně prochozenou a známe místa s cenově dostupnou Plzní i na druhém břehu Vltavy, proto jsme se vydali na Vinohrady, kousek od náměstí Míru. V této luxusní rezidenční čtvrti už dnes moc cenově dostupných podniků nepotkáte. O to víc vzácnější je pak taková hospoda jako tady u Dandů. Připravte se na autentickou českou klasiku, přidejte k tomu velmi bystrou obsluhu, která jak vidí, jak dopíjíte, už nese další pivo. Tenhle styl miluji. O to více si vážím toho, že dělají vše proto, aby ceny udržely co nejnižší. Velkou Plzeň si tu dáte za 52 korun. A zkuste zůstat u jedné. Posledním místem a čtvrtí jsou Kobylisy. Tady kousek od metra se nachází restaurace Na Pěšinách. Už když sem přicházíte, padne na vás taková uklidňující atmosféra. Vypadá to tady trochu jako na vesnici. A když vejdete dovnitř, tak vás tento pocit neopustí. Vždy milá obsluha vám hned nabídne pivo a něco dobrého k jídlu. V jídelníčku najdete dobrou českou klasiku, ale pokud je tu něco skutečnou specialitkou, tak jsou to opravdu dlouho naložené syrečky. To je vůně. V lístku je ale nehledejte, na tuhle specialitku se musíte doptat přímo u obsluhy. A pivo? Vyladěnou plzničku tady dostanete za krásných 49 korun. Na zdraví! Věřím, že teď už víte, kam se s kamarády vydat na nejlevnější a přitom výbornou čepovanou Plzeň v Praze. Tak co, kam zamíříte jako první? Nebo dáváte přednost luxusnějším podnikům? Pokud jste při sledování tohoto videa dostali nejen žízeň, ale také nápad, kam jinam zajít na levnou čepovanou Plzeň v Praze, napište mi to pod video. Ocením to já, ale i další sledující tohoto kanálu. Musím říct, že jsem moc rád, že pořád existují tato místa, kde se snaží udržet nízké ceny a zároveň vyjadřují tuhle příjemnou atmosféru.
díky které se můžete cítit vážně dobře a možná i tak trochu svobodněji, než v nablýskaném prostředí stylového podniku. Budu proto rád, když tato místa v Praze vydrží a přežijí i tuto dramatickou dobu. Podpořit je můžete právě vaší návštěvou. A pokud se vám líbilo toto video, můžete zkusit naopak něco z jiného soudku. Chcete vidět, jak vypadá nejdražší byt v Praze a kde se nachází? Napovím. Na dnes navštívené Ořechovce to není. Odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít, proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.